Dobrý den, moje jméno je Robert Šifr, já jsem CTO ze společnosti Veilbone. Společnost Veilbone vede konzorcium, které má na starosti projekt dns for eu a chtěl bych tady pro ty z vás, co DNS4EU moc neví o čem je, tak vás do toho trochu uvést a zároveň dát nějaký update toho, co se stalo za poslední rok, co se bude dít dál a jaké to může mít přínosy, dopady. Co se dá od toho očekávat. Takže jenom, jenom velmi v rychlosti, jaká je, jaká je agenda. Jak jsem říkal, podíváme se i na, na budoucnost, na to, co jsme udělali v roce 2023. Ten projekt je plánovaný na tři roky, takže ještě 2024-2025 na něm budeme pracovat a následně ho udržovat vlastně vlastními, vlastními silami. Velmi rychlý úvod do toho, co je to. Protective DNS a možná jak to, jak to souvisí s dns for eu Protective DNS je, je je vlastně schopnost na úrovni DNS překladače zablokovat, zarazit dotazy na domény, které by mohly být potenciálně nebezpečné pro toho uživatele nebo pro to zařízení, který. Ten dotaz pokládá. a ono to velmi souvisí s tím projektem DNS for EU, protože DNS for EU jako projekt se zaměřuje jak na tu infrastrukturní část, takže poskytovat DNS překlad, tak na tu bezpečnostní část blokovat potenciální hrozby na, na úrovni DNS provozu. Což na úrovni DNS provozu nejste samozřejmě schopni zastavit všechny hrozby. Asi si umíte velmi rychle představit, že že hromadu hrozeb, jako hromada hrozeb obejde DNS překladače, ale stále jste schopni zablokovat velkou většinu z nich. Takže je to přes 90 těch hrozeb typu phishingové kampaně, malware a tak dále ve, své, ve svém životním cyklu ten DNS překlad jednou nebo víckrát potřebují a to je ta příležitost ty hrozby zastavit. Těch hrozeb je samozřejmě mnohem víc, ať už to jsou nějaké konkrétní, konkrétní, rodiny malvéru nebo druhy malvéru, ransomware, coinminery. U těch phishingových kampaní je to velmi, velmi jednoduché, ať už v mailu, anebo typicky to, je to, co je teď velmi populární, třeba v SMS-kách, vám přijde nějaký odkaz, tak když se na něho chcete dostat, potřebujete tu doménu přeložit. A to je ta příležitost pro ten Protective DNS, ten dotaz zastavit a vlastně nepustit vás k tomu útočníkovi, tak aby neměl šanci s vámi nějak pracovat nebo, nebo, nebo s tím zařízením nějakým způsobem pracovat a zarazit ten útok buď hned v první fázi nebo o něco o chvíli později. Uh, o chvíli později, uh, když třeba je to zařízení infikovaný, tak aby nemohlo dál komunikovat s nějakým řídícím serverem. Takže to je jenom velmi rychle na úvod k tomu, co je to Protective DNS a proč je to pro nás důležitý. A já se podívám na ten samotný projekt uh, DNS4EU. Uh, uh, ten projekt byl iniciovaný Evropskou komisí uh, s cílem uh, poskytnout v Evropě možnost využít DNS překladače, které budou čistě evropské, takže poběží na evropských technologiích, na evropské infrastruktuře a zároveň poskytnou relevantní schopnost ochrany na, na úrovni toho DNS překladu, relevantní ve smyslu pro státy Evropské unie. Jde to, je to v souladu s nějakou strategií evropské nezávislosti. Tak kdyby došlo k nějakému incidentu, k nějakým problémům, aby evropské státy měly k dispozici kritické služby, kritickou infrastrukturu a mohly ji využívat. A z toho bezpečnostního pohledu se jedná hlavně o to, že v Evropě jsou ty typy útoků nebo ty útoky, které řešíme, jsou odlišné od Ameriky, od Latinské Ameriky, od Ázie a tak dále a je tady teda záměr soustředit se na ochranu institucí a, a fyzických osob obyvatel Evropské unie a konkrétně a, a cíleně, tak aby jsme, aby jsme, poskytli teda ochranu proti, proti útokům, které se tady vyskytují. Na tom projektu pracuje konzorcium více, více organizací. Wellbound to konzorcium vede. Členové toho konzorcia vypíchnu tady samozřejmě CZNIK České vysoké učení technické v Praze za, za, Českou republiku, kdy CZNIK je tady, vystupuje zejména v té odbornosti DNS překladů se svým projektem Not Resolver České vysoké učení technické, se stará o výzkum, o ten bezpečnostní výzkum nebo o část bezpečnostního výzkumu a dále je tam velké množství dalších, dalších členů konzorcia, kteří se přímo účastní nebo ten projekt nějakým způsobem podporují. A teď už konkrétně, co to teda je DNS4EU, protože hodně často, hodně často naražíme na to, že DNS4EU je vnímáno čistě jako prostě nějaký veřejný resolver, který bude všem k dispozici a tam to končí. Tak za nás to tak uh, určitě není, je to jako jedna z komponent toho projektu, jeden, jeden z výstupů toho projektu je ten veřejný rezolver, je to nějaký uh, překladač pro veřejnost, ale vlastně ty za nás jako složitější a možná i důležitější nebo s větším dopadem uh, součástí uh, jsou, uh, jsou možnosti, no, uh, je schopnost poskytovat DNS překlad telekomunikačním operátorům a vládám. Pro tu veřejnost je to asi velmi představitelný, velmi přímočarý. Bude k dispozici nějaká, nějaká IP adresa, kam si kdokoliv může nasměrovat svůj provoz, a my se postaráme o to, aby byl ten provoz rychle odbavený, aby ten překlad byl stabilní a abychom poskytli nějakou specifickou, specifickou ochranu v rámci Evropské unie, po případě i nějakou schopnost blokovat nějaký konkrétní typ obsahu. Typu pornografie a tak dále a tak dále. Ale všechno je to čistě na, na tom uživateli, který z, těch, který z těch druhů DNS překladu si vybere. Pokud budete chtít úplně čistý DNS překlad, bude tam úplně čistý DNS překlad. Pokud budete chtít zároveň blokovat bezpečnostní hrozby, bude to tam k dispozici. Nikdo nikomu nic nenutí, nevnucuje, je to prostě čistě, čistě dobrovolná věc, že se rozhodnete ten překladač používat. Zároveň tady, k tomu se ještě dostanu. Pracujeme nějakým způsobem s těmi daty. Ten hlavní způsob, nebo ta, ta hlavní, ten hlavní stavební kámen je, že důsledně dbáme na, na anonymizaci, tak abychom nezbírali žádné osobní údaje. Co se týká té, těch telekomunikací, tam se zaměřujeme na to telekomunikačním operátorům poskytnout technologii, na které můžou postavit svůj DNS překlad. Takže nahradit třeba to, co používají dneska. Nebo to rozšířit, zajistit jim, že tam budou mít ty vlastnosti, které by očekávali: centrální konfigurovatelnost, monitoring, vyhodnocování, hledání anomálí a případně schopnost teda zablokovat nějaké konkrétní hrozby, které můžou mít negativní dopad na jejich síť. A třetí use case jsou, jsou vlády kdy DNS překlad a schopnost blokovat závadný provoz na DNS překladu je pro vlády super zajímavé, super zajímavý v jedné věci, že vláda je schopná s organizacím, veřejným organizacím doporučit, používejte tento překladač, který jsme pro vás nachystali a který provozujeme, nebo ho provozuje DNS4EU konzorcium, tam, tam je několik, několik možností, a používejte ho, protože my, jako třeba náro, nějaký Národní CERT nebo nějaká organizace, která se teda stará o, o provoz tady tohohle DNS překladače, tam dáváme takovou threat intelligence, takové informace o hrozbách, které jsou relevantní. Teď použiju Českou republiku jako příklad pro Českou republiku. A když budete používat tento DNS překladač, tak výrazně snižujete riziko toho, že u vás bude úspěšný nějaký phishing nebo nějaká malwareová kampaň a my se o to staráme a nalíváme to tam a dáváme vám to velmi jednoduchou formou k dispozici. Stačí sem nasměrovat váš DNS provoz a je to hotový. O zbytek se staráme my. A je to, je to velmi zajímavý v tom, vlastně dostáváme ten feedback z celé Evropy, že je velmi jednoduchý onboardovat i úplně malinkatý sítě, typu třeba nějaké obecní úřady, které nemají typicky nemají prostředky na to, aby se starali nějak zásadněji o svoji o bezpečnost té sítě, ale zároveň tam můžete jednoduše onboardovat i obří sítě ministerstva, nemocnice, aniž by tomu museli dávat nějaký velký úsilí, úsilí a kompletně měnit svoji infrastrukturu. Takže ten, ten, pro, ten, ten výstup pro ty vlády vnímáme jako velmi zajímavý a s potenciálem hodně přispět ke zvýšení bezpečnosti v celé, v celé Evropě. Tak, Já se skočím na technologii toho, co se v rámci DNS4EU dělá, chystá, na čem pracujeme. Hodně se teď zaměřujeme na z pohledu DNS Resolveru. Na novou verzi Note 6, kterou já tady schválně vynechám, protože na to tady bude speciální blok, chci jenom zmínit, že, že to, co v té verzi 6 CZTNK představuje, tak považujeme za skvělý, považujeme to za velmi, za, za velmi kvalitní krok směrem k tomu, co očekávají administrátoři sítí a provozovatelé sítí. Takže jsme z toho nadšení, je to, je to za nás jako super, super vývoj. A dál se podívám na opatření proti DDoS s útokům, které dneska Notrizolver nemá. Řešíme právě se, jak Notrizolver rozšířit o takové možnosti. Existují další open source projekty, které třeba jsou schopny tohle nějak řešit, ale dohodli jsme se, že vyřešíme nebo zkusíme vyřešit tuto problematiku přímo na úrovni Notrizolveru, tak aby bylo víc věcí k dispozici, abychom jako rozšířili. Ty možnosti, tu možnost voleb mezi více open source, uh, source softwary, za prvé a za druhé, uh, si myslím, že se to může podařit vyřešit velmi dobře a že ta přímá integrace v not Resolveru uh, může být přínosnější, než to řešit nějakou třeba proxy před tím samotným Resolverem. Takže uh, díváme se na to tak, nebo CZNIC navrhuje dívat se na to tímto pohledem. Který je mně velmi sympatický. Ten první je ochrana vlastně ostatních, protože ten DNS překladač, zejména pokud běží veřejně, tak může být hrozbou pro ostatní skrz nějaké odrazy, amplifikační útoky a tak dále. To, to chceme vyřešit. A stejně tak, pokud velmi agresivně komunikuje třeba s autoritativními servery, tak může ohrožovat ty. Takže je potřeba chránit. Jak ostatní, e, zbytek internetu v podstatě, tak ty autoritativní servery. Ale zároveň potřebujeme ochránit ty rezolvery samotné e, a spíš než přes nějaké jako striktní limity a omezování, e, to chceme vyřešit e, dostatečným sizingem a prioritami. Tak, aby e, dotazy, které přetěžují ty rezolvery, dostaly třeba menší prioritu, aby jsme se soustředili na ty, na ty nejdůležitější, nejrychlejší a aby každý uživatel, který pracuje s tím resolverem, dostal nějakou férovou šanci se dostat k tomu překladu i pod velmi velkým, i pod velmi velkou zátěží. A tak to k tomu překladu jako tom přemýšlíme, jak na tom pracujeme. Samozřejmě nějaké verze resolverů už existují, dneska neexistují ty ty veřejné ještě nejsou k dispozici, zatím pracujeme s těmi operátory a s vládami a ty veřejné přijdou později. A aby to všechno mohlo fungovat, aby to všechno bylo spravovatelné, abychom to mohli monitorovat, aby k tomu byl nějaký reporting, alerting a tak dále, tak k tomu všemu je nějaký backend, který už běží dneska a víme, že tam budeme muset něco dál rozvíjet. Ten backend se stará opravdu o hodně věcí, hlavně má za úkol držet všechno synchronizované, aby všechny rezolvery měly stejné informace, a abychom zároveň ale byli schopni identifikovat to, že třeba některý z těch rezolverů má problémy, je přetížený, že tam je nějaká zvýšená latence a tak dále, takže o to se stará ten DNS for EU backend. Samozřejmě k němu může mít přístup poměrně velké množství lidí ke nějakým kouskům toho, co ten backend obstarává, takže třeba ta vláda tam má nějaký svůj vyhrazený prostor, kde spravuje ty svoje rezolvery, to stejný ten telekomunikační operátor tam vidí ten svůj provoz a ty svoje resolvery a my řešíme to, že tam správně e, probíhá autentizace, autorizace a audit toho, co tam kdo provádí. E, jako další kroky na tom backendu, co jsme si, co jsme si vybrali, taky právě ještě nějaké dodatečné věci v zabezpečení, zejména abychom byli ve shodě, ve shodě s nějakými standardy a s očekáváními, které jsme si tam vytyčili. Týká se to hodně toho auditu, abychom měli ke všemu podklady, co kdo kdy tam udělal a proč. Rozšiřujeme teda podporu toho backendu aktuálně pro Not Resolver verze 6. Tu ještě nachystanou nemáme, protože tam proběhlo relativně hodně změn. A chystáme se na, na příliv většího množství dat, než dneska zpracováváme, tak abychom na to byli nachystaní a byli schopni například zpracovávat informace o DNS provozu, kterého tam může být relativně velké množství. A s, tím, s projektem dns for EU souvisí hodně hodně, hodně otázek na, na nějaký Právní otázky, etické otázky, jak budeme pracovat s daty. A, a tady chci zmínit, že ty tři různé přístupy k DNS4EU nebo ty tři různé výstupy, ten veřejný, tak ten jednoznačně říká, všechno se anonymizuje, nezhromažďují se žádná data. Okamžitě, když se něco ukládá, tak se to ukládá bez osobních údajů. V případě toho, že ten resolver používá nějaká telekomunikační společnost na vlastních IP adresách, tak ta telekomunikační společnost si rozhoduje o tom, co se loguje a co se neloguje, jestli se logují osobní údaje nebo nelogují, a ta by to měla transparentně komunikovat svým, svým uživatelům. Třetí věc je potom ten vládní use case, kdy ta vláda nabízí tu službu svým nebo veřejným organizacím. A tam je to přesný opak. Tam vlastně ta vláda potřebuje ty informace pro vyhodnocování toho, co se, co se děje. Potřebuje vyhodnocovat informace o IP adresách, kde došlo k nějakému útoku, k nějakému problému. Nebo chce ukládat velmi často i historický provoz, aby se mohla zpětně podívat když přijde na nějaký problém, na nějakou malverovou kampaň, kde k němu došlo, v jakých nemocnicích k tomu došlo, v jakých, v jakých, obecních úřadech došlo k nějakému konkrétnímu phishingovému útoku. Takže tam je, tam je naopak se ukládá úplně všechno, ale tahle ta varianta není určená pro konkrétní občany, je opravdu určená pro instituce. A ještě často dostávám Často dostáváme dotazy na sdílení dat, které, se kterými bude DNS4EU pracovat. My nepředpokládáme, že budeme nějakým způsobem ta, ta raw data sdílet. Pokud by k tomu došlo, tak by to šlo skrz nějaký formální proces pod dohledem celého konzorcia. Máme tam nějaké přísné, nějaké přísné, požadavky na instituci, která by chtěla k těm datům získat přístup a hlavně budeme chtít podporovat tím a tím způsobem někoho jenom, jenom, v případě, že to bude mít nějaký přínos pro státy Evropské unie, ať už bezpečnostní nebo infrastrukturní, aby to šlo, aby, aby z toho něco měla právě potom teda celá EU. Ještě rychle skočím na závěr k Threat Intelligence, což je velký téma v rámci toho projektu. My chceme a pracujeme na tom, abychom hodně hrozeb detekovali ještě předtím, než jsou vůbec spuštěný, takže sledování registrace domén a vydaných certifikátů, následně další hrozby, kromě našich stávajících schopností, které máme dneska. Hodně řešíme sdílení dat napříč Evropskou unii. A, a třetí krok je analýza samotného provozu. Takže my uvidíme hromadu provozu, z toho lze odvodit velké množství věcí, lze identifikovat konkrétní závadné domény, což budeme dělat. A na závěr v tom cyklu budeme automaticky detekovat případné false positives, že bloku, blokujeme něco. Co bychom blokovat neměli, a omezujeme uživatele ve chvíli, kdy to není záhodno. K tomu vyměňování informací, já tady mám velmi jenom ilustrační slide. Neberte ty, neberte ty země jako, jako danou informaci, je to čistě pro ilustraci. Schraňujeme a ustanovujeme síť mezi bezpečnostními organizacemi v různých zemích, abychom co nejrychleji pozbírali informace o útocích, které jsou specifické pro danou zemi. Pro Českou republiku, Polsko, Německo a tak dále. Protože vidíme, že se že se, tenhle ten, že se tyhle ty informace velmi různí a je potřeba být v kontaktu přímo s tou danou zemí a s tou danou sítí, abychom byli co nejrychlejší. Takže za, za minulý rok jsme, jsme takhle oslovili vy, vyšší desítky organizací a CCA10 máme připojeno a tenhle ten rok pokračujeme a předpokládáme, že připojíme téměř všechny země Evropské unie. Tak aby ta data tekla rovnou do DNS for EU. A jako hlavní platforma pro výměnu informací je MISP, možná, možná stejně kdo zaznamenal, znáte Malware Information Sharing platform. My jsme si mysleli, že to bude asi tato platforma a ukázalo se, že prakticky všechny týmy po Evropě s tou platformou pracují a jsou schopni velmi jednoduše se, se navázat a začít ty informace vyměňovat. Úplně na závěr teda, co, protože to je název té přednášky, co vlastně teda z DNS for EU budou mít poskytovatelé připojení k internetu a koncoví uživatelé. My to vnímáme tak, že budeme schopni nabídnout poskytovatelům připojení k internetu eh, bezpečný rezolver, eh, kvalitní rezolver, co se týká technologie eh, a veškeré ty inovace, které přijdou eh, na základě projektu DNS for EU, tak budou dostupné eh, v té technologii, kterou, na, na které pracuje Whalebone a to stejné se týká ochrany proti hrozbám. To znamená, ty věci, které my se naučíme, tak budeme dávat zpátky do, do produktů, které jsou k dispozici komukoliv, ať už to je uh, Wellbone Peacemaker nebo Wellbone Immunity uh, pro organizace a pro, uh, pro poskytovatele připojení k internetu, tak uh, ty budeme přidávat a budeme udržovat i v rámci těchto, těchto produktů. Uh, a úplně na závěr teda ta hlavní, uh, hlavní časová osa. Minulý rok to bylo hlavně o přípravách, tento rok 2024 Budeme řešit telekomunikace a státní zprávy. Ještě se nebudeme zaměřovat na, na koncové uživatele, na, na ten veřejný rezolver. To bude téma až roku 2025. A vlastně rokem 2025 končí ta podpora od Evropské komise. Vlastně Evropská komise přispívá 50% nákladů na postavení, na postavení toho těch rezolverů a těch, těch technologií. 50%. Těch dalších 50% platí konzorcium ze svého, takže včetně vailbonu. A od roku 2026 uh, už to je čistě na nás. Tam už nikdo nebude nic přispívat. Takže ty výstupy musí být uh, nějak komerčně, uh, musí být komerčně uh, udržitelné. A to je za mě všechno. Uh, Děkuji vám. Vidím tady nějakou otázku ještě. Ano, Tak otázky se dostaneme. Děkujeme. Máme tady dvě otázky z publika, protože vzhledem k tomu, že ta otázka na slajdu, a děkuji za slajdu, já jsem to neříkal, všimli jste si toho, že můžete psát otázky na slajdu. Budeme radši, když ty otázky budete, ale radši říkat a pokud možno na jméno a ne anonymně, protože samozřejmě anonymně umí křičet každý. Takže já dám teďka přednost otázkám tady ze sálu a pak se postrhneme na ta slajdo. Děkuji za prezentaci. Sergej Masajdov, uh, občan, uh, internetový občan. Prosím vás. Uh, a správně jsem pochopil, že je to EU placné v Evropské unii projekt jako odpověď na vznik velkých DNSových hráčů, jako třeba Cloudflare nebo Google Public DNS. Není to opožděné, tak, tak, ten váš projekt. My to nevnímáme čistě jako reakci na, na Open DNS a Cloudflare, ale ano, myslím si, že na úrovni Evropské komise to byl jeden ze záměrů. My jsme to pojali jako výrazně širší iniciativu, kde právě chceme přijít i z technologií, která se dá nasadit do velkých sítí a vládám. Takže jsme jako, podle mě jsme výrazně rozšířili ten původní záměr, protože za nás jako ta perspektiva pouze představit nový veřejný DNS resolver jako je hodně, hodně úzkoprofilová. Hello, uh, Jan George. Uh, Six connect. Uh, I have so many questions. <laughs> <laughs> okay, we can we can meet later so on. So many questions. <laughs> uh, okay. So as I understand, the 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 URL block list will be distributed across the European countries, right? And this will be any costed and presented in each uh, country, the DNS service, or is this going to be centralized somewhere? Anycast sector. it. Anycast okay. it on, on the public resolver. Yeah. For the governmental instances, it will be more like centralized in the particular country. Yes. Okay. So, so based on the use case, for the public use case, it will be an Anycast distributed resolver, and the threat intelligence will be distributed amongst the resolvers. But in the URL block list, you will have just the, the URLs that you will automatically detect as a malware, or is there a special block list uh, from the governments that they would put in some urls that they want to block them without being malware understood uh, first of all governments have no direct uh, possibility of any reconfiguration impact etc so the governments cannot like impose on us anything like you have to block this yeah? okay. so they have no no means, no legal, no technical means. How how to how to do this? Uh, speaking of the public resolver, no such thing is there. Yeah, that. But what we will offer to the uh, to the internet service providers and to the telecommunications uh, uh, on they have to comply with the uh, with the local some uh, law restrictions. Speaking of. If you are an internet service provider, for example, in here in Czech Republic, you have to apply some block list issued by the different ministries. And we will help them to comply with these, um, you know, with, with these restrictions. However, on the public side, we will not impose anything. And the last question, and the most important one mm -hmm. is there a hard requirement to host this DNS server to also offer IPv6? Yeah, it is. It will be IPv6 available. Okay. Then you should not host it anywhere that there is no IPv6 available. Yes. <laughs> okay, thank you very much. Thank you. Díky moc a máme tady ještě poslední dotaz tady nahoře a tím uzavřeme tady frontu pro dotazy. Ještě pak rychle zodpovíme ty dva ze slajda a budeme pokračovat dál. Uh, Děkuju. Uh, Mária Matějka v, ve své osobní kapacitě tentokrát. Uh, uh, Mám dva základ, dva, dvě velmi základní otázky. První otázka, máte nějaký opravdu dobrý důvody k tomu nezveřejňovat ty data k veřejnému použití, k analýzám, byť by měly být pseudonymizovaný, to znamená třeba ty druhý půlky IPv6 adres překládat, nějakým způsobem hashovat nebo něco takového, nebo podobné věci, protože nevidím důvod, proč tyhle ty věci úplně jako schovávat před veřejností. Máte nějaký dobrý? Aha. A druhá věc, já to dořeknu a pak předám plnou mikrofon. Už máte zajištěnou nějakou v šestkovou IP adresu, která bude opravdu zapamatovatelná? <rý> tak. Protože zatím si pamatuju jenom ty dvě čtyřkový, ty samé jedničky a samé osmičky. Ráda bych si pamatovala tu třetí a ta bude šestková, doufám. Uh, díky za otázky. Ta první, uh, první věc je, že Feedback, který jsme dostávali na zveřejňování dat, byl zejména, máme hroznou obavu, že že budete zveřejňovat data a že potom se, lidi nebudou mít pocit té anonymity a toho bezpečí. Takže jsme se vydali tou cestou dávat si pozor na to, jak to budeme zveřejňovat komu, přestože ty data jsou anonymizované, tak nechceme ty datasety dávat prostě, prostě veřejně v šanc tak, aby, tak, aby nevznikala tato, tenhle ten typ obavy. Jo, toho feedbacku bylo relativně dost, že, že, se může stát, že to bude vnímaný jako na anonymní služba, že, že, prostě pro lidi to bude jako nepříjemná, nepříjemná vlastnost. Přesto jsme jako velmi transparentní v tom, komu případně jak ty data budou, budou poskytnuty. Takže to je odpověď na tu první otázku. Je to jako těžký a dostávám vlastně jako různý typy dotazů. Dejte to všem veřejně okamžitě, ať to můžou používat, anebo v žádném případě se nesmí zlogovat a nikdy se nesmí nic nikam dostat. Jo, to spektrum je, je hrozně široký. A k IPv6 adresem my nemáme ještě ani IPv4, že pokud byste náhodou po kapsách kdokoliv měl nějakou pěknou IPv4 IP adresu, určitě se za mnou stavte IPv6 zapamatovatelnou adresu. Nemáme taky, jestli taková existuje. Dobře, díky moc. Ještě teda tady, to jsme zodpověděli jednu z těch otázek na slajdu. Ještě tady je jedna otázka, jak zajistíte komerční udržitelnost projektu po roce 2026. hlavní, hlavní pilíře je ten produkt pro telekomunikační operátory a pro vlády. Na té veřejné straně toho resolveru nemyslím, že by to mohlo být jakkoliv ziskový nebo minimálně, přestože plánujeme tam nabízet nějaké prémiové služby. Výborně. Tak já ještě jednou moc děkuji, Robert Šefr, DNS4E. Děkuji vám.